Středu i rozhodčí třetí skupiny nápřeli do závodnice v mokusních kategoriích do 75, do 90 a do 90 kg. Do 75 kg startuje 7 závodnic. Anežka Podermanská, Sokol, Moravská Ostrava. Sylvie Starková, Sakra Zvrnov. Daniela Zrobková, Zrota Srotova. Julie Švecová ze Spírání Hanána Neštahané. Ester Holá z Panatranci Bohumín. Petra Borsáková, Sokolový Rozenkov. A Lucie Dnářová, Takhle Zbrnou. Kategorie do 90 kg startuje Michala Spaničková. Kategorie na 90 kg Tereza Králová.